Dneska to bylo takový, si myslím, že remízový utkání. My jsme moc nechytili začátek. Sigma nás tlačila a měla tam hodně rohových kopů a my jsme to i se štěstím ubránili a vydrželi jsme do poločasu 0-0 a pak ten druhý poločas jsme věděli, že Sigma už upadne fyzicky a viděli jsme, že ten gól nějaký dáme a naštěstí tam spadla naše standardka, že jsme si pomohli tou standardní situací a vezeme si 3 body domů. Tam byla dobře kopnutá standardka na přední tyč, my to takhle trénujeme, máme tam mít 2 postavený hráče, dneska jsem tam byl jenom jeden a krásně mě to posadil Alex na hlavu a jenom jsem to chtěl líznout na zadní tyč, buď to, aby to zapadlo do brány, nebo aby to někdo dorážel ze spoluhráčů a spadlo to za tyč, takže jsem rád, že jsem dal branku a pomohl k vítězství. Tu levačku z té otočky to bych si až tak jako nevyčítal, ale mrzí mě ta střela, jak jsem to navedl na D-čko a měl jsem to dát lépe postavenému hráči, protože byl v lepším postavení, než jsem byl já a na mě vyplavali 3 blokující hráče a já je zase trefil. Já si nemůžu prostě střílet spoza vápna, takže jsem to měl dát lépe postavenému hráči a tohle to mě trenér pěkně vyčinil. No, jako zlepšil se oproti tomu pohárovému utkání, ale nepřišlo mi, že mi byla tak fyzicky na tom dobře jako my. Takže asi z tohohle pohledu jsem si věřil, nebo my jsme si věřili, že ji utaháme, že máme tu fyzickou připravenost úplně jinde a myslím si, že se to potvrdilo. Abych o tom asi jako nechtěl mluvit, protože ty role v manšaftu jsme tam 3, který máme podobně gólu a ty role tam máme daný. A asi v tuhle tu chvíli bych hrál, kdybych to neměl jako v hlavě, chtěl jsem to vzít na sebe. A špatně jsem to vyřešil. Vyčítal jsem si to hned v tom momentu, když na mě trenér zařval. A mrzelo mě to vůči Teclíkovi, protože ten by mě vrátil do prázdné brány. A dneska jsem dal branku, no a snad spíš pomůžu tomu manšaftu, nebo chtěl bych pomoct tomu manšaftu, aby jsme byli neporazitelní a ještě ty rekordy zvyšovali. Tak docházela, tak samozřejmě, že máme náročný program, ale ty hráči do Slavie přicházejí s tím, že hrajou zápasy skoro furt a my jsme na to zvyklí, ale prostě nemůžeme furt valit úplně na maximum a máme tu sílu v tom manšaftu, že ty zápasy zvládáme a takhle velký mužstva, jako jsme my, tak to dokážou zúročit za 3 body, tak asi to je takováhle odpověď. Jsme na Lukáše zvyklí, on je tahový hráč, je fotbalový a mrzí mě to zranění, který si přivodil asi že sám a věříme všichni v klubu, že bude brzy v pořádku, že ten není nic vážného a ještě nám ke konci sezóny pomůže, protože to je náš stěžejní hráč ve středu zálohy jako všichni ostatní hráči. Já jsem byl rád, že mě z Liberce vzali, protože věřili mý schopnosti. Já jsem přicházel zraněný z Liberce, pak mě zasáhl covid jako první manšaftu a trenéři věděli, že mě musí dotrénovat pořádně, protože ten fyzický fond se do toho jejich stylu hodím a jenom jsem potřeboval čas na to, abych se dotrénoval a zlomilo se tím zápasem z dnes, kdy mě hodili do vody. A to se nám podařilo a jsem rád, že se držím v té sestavě a že pomáhám tomu manšaftu, protože kdybych jim nepomáhal tou prací, tak bych určitě ve Slávě nehrál. Takže mají velkou zásluhu na tom všichni trenéři a všichni lidi v klubu, co se týká vedení a hlavně spoluhráčů, protože to je bomba, jaký tady máme servis a jaký jsou ty hráči nastavení, takže jsem jenom rád, že můžu být jejich součástí a navzájem se podporovat.